další písnička se bude jmenovat Dešť, já nechám Alzheimer Band, ať si vzpomene, co to je zač. To je zrovna jednoduchá, to víme. A mezi tím můžeme říct nějaký vtip? Vlastně ne vtip, Tilko Pointe. Proč se na mě dívá? No, protože vrchní vykladač vtipů, tady si ty. Tak jo. A hospoda? Transformer? Taky? Auto? Jdou dva transformeři. Dva transformeři do hospody. Ožerou se. To samo. A jeden říká, nesložíme se na taxi. Výborně. Takhle musíš. Tilko pointe. Tak Dešť. Dobré, dobré. To odťukáš. Čím dál se dostáváme v našem